Ahoj. Dneska budu opět mluvit o lásce a vybral jsem si k tomu jeden z nejznámějších biblických textů, takzvanou Velepíseň lásky. To je takový opravdu překrásný, velkolepý popis toho, jaká je pravá láska. A musím říct, že ani mezi lidmi, kteří se za křesťany nepokládají, jsem nenašel nikoho, komu by se nelíbil. Zní takto. Láska je trpělivá, je laskavá, láska nezávidí. Láska se nevychloubá ani nepovyšuje. Není hrubá, nehledá svůj prospěch, není vznětlivá, nepočítá křivdy, není škodolibá, ale raduje se z pravdy. Všechno snáší, všemu věří, vždycky doufá, všechno vydrží. Krásné, že jo? Kdo se to nazval Mount Everestem všech popisů lásky? No, ale to je právě ono. Vylézt na Mount Everest zdaleka nesvede každý. Nevím, jestli vás někdy napadlo vložit do tohoto textu místo slova láska svoje jméno. Když to udělám já, tak by to znělo nějak takto. Karel je trpělivý, laskavý, Karel nezávidí, Karel se nevychloubá, ani nepovyšuje, není hrubý, nehledá svůj prospěch, není vznětlivý. Ne, ne, ne. Stop, stop, stop. To prostě není pravda. Aspoň ne vždycky. Někdy, a obávám se, že až moc často, umím být taky pěkně netrpělivý, nelaskavý, vznětlivý a tak dále. A to je právě ten problém. Tento překrásný popis lásky nastavuje laťku tak vysoko, že ji nedokážu skočit. A ty asi taky ne. Nikdo to nedokáže. Kromě Ježíše. Podívejte, jak to vypadá, když tam místo slova láska vložíme jméno Ježíš. Ježíš je trpělivý, je laskavý, Ježíš nezávidí, Ježíš se nevychloubá ani nepovyšuje, Ježíš není hrubý, nehledá svůj prospěch, není vznětlivý, Ježíš nepočítá křivdy. Ježíš není škodolibý, ale raduje se z pravdy. Ježíš všechno snáší, všemu věří, vždycky doufá, všechno vydrží. To je nádhera. To je prostě nádhera. Najednou už nám tento popis lásky nenastavuje laťku, kterou nedokážeme skočit, ale představuje nám lásku, kterou jsme milováni a které se nedá odolat. Boží lásku zjevenou v Ježíši Kristu. Já jsem včera mluvil o důležitosti kořenů a základů, o tom, že aby náš dům v bouři, vichřici nebo zemětřesení nespadl, musí být založený na skále. A abychom v těžkých časech neskomírali, ale zůstali plodní, potřebujeme mít své kořeny zapuštěné u řeky, u vodního toku. Jak jsme si včera četli, kéž Kristus přebývá skrze víru ve vašich srdcích, kéž jste zakořeněni a ukotveni v lásce. A k tomu jsme pozváni. Být zakořeněni a ukotveni v téhle lásce, v téhle nádherné boží lásce. A když tuto jeho lásku zakusíme, pak můžeme spolu s apoštolem Janem říct, my milujeme, neboť on první miloval nás. A to je ono. On, Bůh si začal. My milujeme, neboť on první miloval nás. V tom spočívá tajemství lásky. Dokážeme milovat jen proto, že jsme milováni. Že už jsme milováni. Protože známý princip říká, že člověk nemůže dát, co sám nemá. Ale pokud on první miloval nás, pak máme co dávat, máme z čeho dávat. A navíc, jak už jsem zmiňoval v některém z předchozích témat, Bůh nám jako svým dětem dal část sebe, svého ducha. A spolu s jeho duchem, jak říká Bible, byla do našich srdcí vylita boží láska. Podívejte. A naděje neklame. Neboť boží láska je vylita do našich srdcí skrze ducha svatého, který nám byl dán. Jako se strom živí z půdy, my se živíme z boží lásky. A když se to děje, tak ve větvích našich životů se pomaličku, postupně začne něco dít. Nejdřív vyraší pupeny, pak z pupenů vyrostou květy, pak lístky z květů opadají a začnou se vyvíjet plody. Začne růst a zrát ovoce boží lásky, která je trpělivá, která je laskavá, která nezávidí, která se nevychloubá ani nepovyšuje. Lásky, která není hrubá, nehledá svůj prospěch, není vznětlivá, nepočítá křivdy, není škodolibá, ale raduje se z pravdy.
lásky, která všechno snáší, všemu věří, vždycky doufá a všechno vydrží. Tak jako požehnání dnes přijměme toto nádherné Boží slovo. V tom je láska. Ne, že my jsme si zamilovali Boha, ale že On si zamiloval nás a poslal svého Syna jako oběť smíření za naše hříchy. Milovaní. Jestliže Bůh nás tak miloval, i my se máme navzájem milovat. Boha nikdy nikdo neviděl, ale jestliže se milujeme navzájem, Bůh v nás zůstává a jeho láska v nás dosáhla svého cíle. Tak nezapomeň. Jsi milován, jsi milována a proto máš co dát. Ahoj.